Tady je Robin Sobek, také dneska vás čeká velmi zajímavý host, ale ještě předtím bych chtěl poděkovat vám všem, kteří mě podporujete na herohero.co/Robin Sobek. Díky za to, pojďme na to. Dneska přišel Martin Severa. Ahoj. Tak ahoj Robine, dobrý den všem. Bývalý moderátor Československé televize, České televize, televize Nova, ale taky odborník na víno, na francouzský jazyk, milovník cyklistiky. Je toho strašně moc, Martine. Doplně, když tak, zapomněl jsem na něco. Samozřejmě zapomněl jsem na tu nejdůležitější věc, kterou se zabývám, a to je výroba ovocných džemů. No jo. Mám asi 25 druhů a všechno je ze slováckých humen. Jo? Tak jako to je teď to, co mě fakt baví z nějakého důvodu. Fakt nevím proč, jako začal jsem jezdit na kole, ne, už dřív. Aha. Ale jezdil jsem kolem bílých moruší, červených moruší, kolem višní, já nevím, kolem angreštu. Vypil jsem ten bidon a teď jsem zastavil a napěchoval jsem ty plané ostružiny a tak dále. Ty bidony, tím ovocem, přijel jsem domů, zpracoval jsem to, sám jsem to konzumoval. Pak jsem tam začal přidávat do toho třeba chili nebo met a teď jako bílé třešně s bílou čokoládou. A teď mám prostě jako, já nevím, 250 skleníček ročně si vyrobím. A v podstatě mě to baví a jak říká Forrest Gump, z nějakého důvodu prostě. Kolik stojí taková sklenička tvého džemu vlastního? Tak já to teda prodávám na trzích, jako hodně válečních, no. Ale cenu říkat nebudu, no, ne? Tak to je těžký. To je, ale je to čisté, čisté ovoce a jenom želírovací cukr plus nějaká ta přísada, aha, jako třeba bílá čokoláda, nebo rum, nebo vanilka, nebo skořice, aha, nebo fíky s medem, protože mám na zahradě v blízko Buchlova fíkovník. A tam je hodně fíků, tak dělám fíky s medem třeba. No. Napište Martinovi Severovi, pokud máte chuť na dobrý domácí džem. Kam můžou napsat? Nebo kde tě můžou oslovit? Na Instagramu třeba? Na Instagramu, nebo normálně na Messengeru, na Facebooku. A je to, jsou to fakt džemy ze slováckých humen. Je to povoleno hygienou, protože je to přebytek. A vždycky mám tam napsáno, kde jsem to nazbíral. Takže pokud chcete okusit třeba bílé moruše, s rebarborou, protože moruše nemají kyseliny, takže to bílé moruše s rebarborou, džem, tak se ozvěte. Proč si mi nepřinést? Já už teďko mám jenom pár vzorků. Ty už nemáš. A mám to na Moravě teda, tady v Praze to nemám. Pojďme si říct, že jsi nepočítal s tím rozhovorem. To vlastně jsem nepočítal, protože pokud si mě volal včera, ano, tak jsem vydedukoval, že ti asi někdo vypadá, já jsem náhradník, že? Jinak by si mě volal dřív, ne? Máš po čepicí, takže ano, s těma džemama se omlouvám. Už to chápu, proč tady není skleníčka. Nicméně, my můžeme říct, že se známe poměrně dobře. My jsme spolu jednak pracovali pro TV Metropol a druhák jsme učili moderaci na konzervatoři, kde ty si vedl vlastně mediální oddělení. Ano, ty jsi byl můj podřízený. Já jsem byl tvůj podřízený, což je vlastně docela vtipné. Nicméně, já jsem tam šel vlastně kvůli tobě, ale kvůli tobě si teď můžeme říct, jsem taky odešel, protože mě to nějak bez tebe nedávalo smysl tam vlastně zůstávat. No, já jsem odešel po 8 letech ve školství. Nelze existovat déle než 8 let. Jako detaily bych si nechal pro sebe, to je jedno, ale v podstatě je to práce strašně náročná. I já jsem se něco přiučil, já tě beru jako takového mentora, to můžu říct. Ale teď, pojďme začít osmdesátkama, vzít to přes devadesátky až po současnost. Je to strašně moc těch témat a podle mě máš spoustu zážitků. Jo, ale když jsi pospátku proti toku času, tak vlastně jeden okamžik ti ovlivní celý život. Jasně. A ten jeden okamžik, jako prosté takové slovo, končí v Nově. To je zajímavé, protože když jsem učil na obchodní akademii, to bylo rok 87, myslím, tak ředitel té obchodní akademie říkal, no pro práci v zahraničí, přihlásil jsem se na odboru školství. Já říkám, co to je? I teď já učím, já jsem češtinář, tělocvikář, mám FTVS, a film. No a tak jsem jel na krajský výbor školství a chodil jsem, zaťukal jsem, prosím vás, práce v zahraničí pro středoškolského kantora. A všichni svolávali se, ten blbec poje se, co to chce. Já jsem jako chodil až v jedněch dveřích, no jasně, no, tak máme tady Francii, lup, a už jsem zaregistroval, čili po různých peripetích jsem se přes ministerstvo školství dostal do NIM na liceum Alfonse Daudeta, kde jsem Francouze učil, vysvětloval jsem jim českou gramatiku, francouzsky samozřejmě. No a potom jsem se vrátil, ještě jsem učil do roku 92 a pak jsem se dozvěděl o konkurzu do Československé televize, správně si řekl, zpravodajství, a tam byl podmínkou jeden jazyk. Tak já jsem říkal, umím francouzsky, tak se přihlásím. Udělal jsem ten konkurs. Zanikl federál, já jsem byl federální zpravodaj ve federálním shromáždění. Na rok byla ČT dvojka, byly dvě ČT. A pak jsem dostal nabídku do Novy. Nabídku, já jsem nedělal konkurs do Novy, prostě oni neměli furt nějak moderátora, no tak jako mě zavolali, přijeďte, já jsem přijel a dal jsem vypovědět, už jsem tam byl. No a
to je právě to, kdyby ten ředitel v roce 87 neřekl, jo, tady práce v zahraničí, tak já bych v životě tyhle ty eskapády nedělal, neuměl bych žádný jazyk, protože ruštinu jsem nepovažoval za situaci. Počkej, takže ty jsi odjel do Francie už v roce 87? 88. 88. Byl jsem tam dva školní roky. Jo. Přijel jsem v roce 89 v červnu a pak už byla revoluce. Jasně. Naštěstí ke konci totáče, protože po mně nechtěli, abych byl v KSČ, nechtěli, abych nic podepisoval, toho jsem se bál, to bych neudělal. Takže potom, jako když říkal, jsem se přihlásil do Československé televize, a tak vy jste byl v zahraničí, tak lustrák. Takže já mám asi 5 lustračních osvědčení, protože to všude po mně chtěli. Takže jsem jako z toho vyvázal docela jako čistě. Ale nebýt tady tohoto slova, toho ředitele, který, jako, aby nikdo neřekl, že jsem jim to neřekl, že přijel z nějaký porady krajský. Tak normálně já tomuto komunistovi řediteli vděčím za to, že jsem se dostal do novin. To je absurdní. Mm-hmm. A pokud si každý vystupuje proti toku času, co ovlivnilo nějaké maličkosti, na základě kterých udělal nějaké kroky, tak je to strašně, to je taková genealogie, no, skoro. Pátrání po předcích a po předchozích rozhodnutích. A to by stačili teda 2 roky na to, aby se naučil francouzsky? Já jsem měl takový zázemí, v rodině pořád bylo, že jako francouzština. A pak jsem, proč v naší rodině, ve Velké nad Veličkou, jako v dědině, byla ta francouzština jako něco, o čem se mluvilo. A pak jsem se dozvěděl, že bratr mého dědečka Vladimíra Klusáka, Karel, když byl malej, tak Joža Úprka přivezl Augusta Rodéna do Hroznové Lhoty a tak do Velké na Veličkou. A strýc, když byl mladý, tak tam prostě s něma byl, protože Úprka byl Mánes a spolek Mánes pozval Rodéna a slavotný August Rodén přijel opravdu do Kněžduba, do Hroznové Lhoty a můj strýc, prastrýc vlastně byl u toho. A jako tam Rodén si oblíbil jednu naši horňáckou slováckou písničku, odjel, strýc za 5 let na to jel na stáž do Sorbony. Přišel pod mistrovo okénko a začal zpívat, majordomus ho chtěl vyhnat, mistr Rodén otevřel okno, Moravák, a pozval ho dál. A to je taková historka z naší rodiny, která se traduje. A od té doby je také jako francouzština jako něco, co pořád kolovalo. No, takže já jsem to měl v podvědomí. Ale v okamžiku, když jsem se o tom dozvěděl, tak jsem se naučil sám ze samouků. A pak jsem si teda udělal státnice normálně. A to soudní tlumočnictví francouzského jazyka, to znamená kulaté razítko, státní znak a překlad třeba řidičáků a rodných listů a tak dále. Já jsem tě vlastně, to je pravda, na obrazovce sledoval ještě jako dítě. Ty jsi byl vlastně u zrodu televize Nova. Ale k tomu se dostaneme, Martine, k Nově. Protože jsme zmínili československou a českou televizi. Mimochodem, byl tam nějaký rozdíl vlastně mezi tím, mezi československou a českou, nebo ne? Já jsem nastoupil v roce 4. nebo 2. srpna v roce 92. Byl jsem tam a do konce roku tohoto jsem byl jako otačerný, skvělý, můj první šéf. Říkal, jednou přišel a já jsem byl měsíc tam jako reportér a jako řekl, pardon, ser si to do parlamentu. Já říkám, otíčku, a co tam mám dělat? Seš na to chytrý dost. Tak jsem šel a dělal jsem reportáž. A pak samozřejmě skončil ten signál federální a zatím řekli nám, no tak zatím vy federálové budete vysílat jen tom kanálu, ono to potom přijde pod nějaký C21. Tak jsme ještě zůstali rok, byly dvě zpravodajství České televize. No a potom roce, na začátku roku 93 jsem moderoval Šímazu na sever a rozšířené zpravodajství a reportéra jsem dělal. A v roce 94 už jako jaksi tam byly takový zmatky, ale já jsem naštěstí dostal telefon, prostě pojď do Novy, my nemáme moderátora. Takže jsem vlastně koncem ledna v únoru 94 odešel do Novy. A hned mě vzali teda, jo. No asi ti nabídli jako dost, ne? Nebo víc než České televize. Tehdy to bylo jako, já nevím, možná už se můžeme bavit teďka o tom, jaký byly platy. Nemůžeme, musíme právě, no, jasně, to lidi zajímá. No takhle, já když jsem odcházel ze školy, z obchodní akademie, tak jsem prostě udělal konkurs, tak jsem řekl, já seděl kolem 6 000, jo, ve škole tehdy. A já jsem přišel a základní plat jako reportéra v Československé televizi byl 3 200, čili já, jo, jako, a všichni, jo, do televize, Ježišmarja, pak se to zdvíhalo se to, až jsem prostě moderoval, tak jsem měl nějakolik 12 500 nebo jak. V tom roce 94, no a pak jako já jsem chtěl dvakrát tolik na Nově, tak to mi dali, že jo. A to bylo prostě něco.
jako úžasného, ale stejně to byly na dnešní dobu jako velice malé peníze, že jo. No je pravda, že ty si někde řekl, že chuť do práce podporoval i několikanásobně vyšší plat než v ČT. To si doslova řekl někde. Ano, ano, to jako je pravda, protože v podstatě to zavazuje. Jo? Mm. Nedá se nic na americký systém, kde jsou prachy, tam je práce. To zvyšuje tu motivaci samozřejmě, že je to pravda, protože jako jedno s druhým, člověk si nabere hypotéky a tak a musí pracovat, musí se snažit a musí se pracovat co nejlíp. Mm-hmm. A Nova byla soukromá společnost, takže tam v podstatě pokud člověk pracoval, OK, pokud pracoval blbě, tak naschledanou. Což jako v těch veřejnoprávních médiích tak až moc nefunguje. Mm. Já se úplně k těm začátkům na Novu ještě dostanu. Mě jenom zajímá ještě to předtím vlastně, jo, to zpravodajství, ať už Československá nebo Česká televize, byly čtečky tehdy, existovaly nebo stély z papíru? Jak to bylo? Čtečky byly, začínaly a posunoval to režisér z režie. Jo, ano. Jo. A potom už byly ty šlapky nebo kolečka, nebo já nevím, teď jsou ty mačkátky a tak dál. Ale jako byly a samozřejmě ten moderátor, ten si redigoval ten text sám. Mm-hmm. No a i když jsem třeba dělal reportáže pro Československou televizi, a šlo to v televizních novinách, takže doma byly to a maminka mi tehdy říkala, a kdo ti to všechno píše? Jo. To bylo pořád jako vědomí, že někdo na vrchu něco řídí. A jsem říkal, mami, to je moje práce. Ona nevěřila, že já jsem prostě schopen do federálního shromáždění a udělat 4-5 reportáží denně jako z toho federálu. Takže to bylo docela zajímavé. Ale samozřejmě já jsem češtinář, takže já s tím textem celkem jako pracuju a v podstatě ještě jedna věc mě přiměla k konkurzu do Československé televize. Já jsem přijel z Francie a napsal jsem do Mladé fronty Dnes do přílohy nakonec takový článek, jak to chodí ve Francii a jak to chodí ve školství. Že tam je kreditní systém na střední škole a tak. A proč se tam učí ta čeština? Mm-hmm. Protože 20. léta na počest Ernesta Denny, Ernest Denny je bohemista, pochází z Nejm, takže v 20. letech se tam založila Section Czech, kde kam jezdili studenti. Aha. Čeští maturovat, samozřejmě, že to potom zarazili po 68. a jak vymohl si nějaký pan profesor Hruška, že jeden kantor z celé České republiky tam bude jako nepovinný předmět v rámci nějaké kulturní výměny učit češtinu. No ale jako učení češtiny bylo v tom, že jsem jako přišel a řekl, tak pojďte se, my máme 7 pádů, vy nemáte ani jeden. Oh, qu'est-ce que ça veut dire, lka, l'aspect, vid, perfectif, imperfectif, dokonavý, nedokonavý, to znamená brát a vzít jedno sloveso, akor, jako to nemůže být. No ne, tak jako dobře, tak podívejte se máme stejné, rega, jako zvratné, regarde, se regarde, dívat, dívat se. Ale blbý je potom to si, takže se mně stalo, že když jsem dal takovou písemku průzkumu, tak jedna studentka mi napsala, byla jsem s přítel v restauraci a dobře jsme se pokecali. Já říkám, no ale pokecat si a pokecat se je strašný rozdíl a to oni, jako to je těžko pochopit. Mm-hmm. A to byly zvláštnosti, že ten jazyk jsem potom viděl z druhé strany. Mm-hmm. A samozřejmě taky k tomu tak přistupuju. Mm-hmm. Jo, vnímám ho prostě z takové jako třetím okem. A ty jsi na tu Francii měl vůbec nějaké štěstí, ne? Protože pak Česká televize zase posléze tě ještě poslala na stáž do Paříže, ne? Ano. To bylo v roce 93, prostě Honza Štern, intendant a Honza Dobrovský, šéfredaktor, říkali, no tak my tady máme nabídku, jako... No tak jako jeď do Paříže, no tak jsem jel na moderátorský kurz, kde prostě byl, třeba tam byl Albánec, že jo, Vietnamka a tak dále. To byl takový pro ty rozvojové země, ale nicméně to byl ty metody, které tam byly během těch 3-4 týdnů, tak byly velice, to nezáleželo na tom, jakým jazykem jsme mluvili, teda mluvili jsme jako samozřejmě francouzsky, ale jenom na tom výrazu a na tom všim, jak k tomu přistupovat. A to bylo velice obohacující. Jenže když jsem měl letět zpátky, tak byla generální stávka, což je francouzský národní jako folklor. A já jsem se nemohl dostat zpátky. A já jsem telefonoval, pořád jsem ještě prodlužoval, telefonoval jsem, myslím, Honzovi Dobrovskému, že já nemůžu letět zpátky. Já jsem dostal za uši. Ty jsi tam a ty nepošleš nic, obrázky máme, ty seš tam, vidíš, jak to stávkuje a my... Já jsem říkal, no já ještě tady nasraný, že nemám kde spát a ještě si to tady a ještě budu dělat... A strašně jsme se pohádali. Aha. A já jsem vzal tušku, napsal jsem jedním vrzem reportáž, zatelefonoval jsem to, oni to podkryli obrázkama. A když jsem přijel, jo, tak říkal... Ty vole, to byla nejlepší reportáž, kterou si kdy udělal. To je na tom úplně to super, to nevymyslíš prostě. No. Mimochodem, tvůj nejsilnější zážitek, teď asi víš, kam mířím.
Princezna Diana. No, to bylo na Nově a to nemá nic společného zase s Francií, ale prostě já jsem uváděl nebo moderoval televizní noviny. Takový nápad, člověče, že by si jel na pohřeb a dělal z toho, moderoval televizní noviny. No, tak jsem jako opravdu odjel do Londýna, postavil jsem se na střechu naproti Kensingtonského paláce, za mnou byly ty obrovské kytky a tak. Aha. A to byly ty pointy, kde stál prostě Izraelec, Bulhar, já nevím co všecko. A já neměl monitor. To akorát jsem byl jako spožděný a sluchátka. Měl jsem text, ale byla kamera a já jsem ten text četl z papíru. Normálně jsem uváděl nejenom z toho, samozřejmě hlavní zpravodajství bylo z toho pohřbu. Ale já jsem dostal prostě texty, ty text jsem přečet, skončil jsem a nevěděl jsem, jestli ta reportáž jde nebo ne. Mm-hmm. A až prostě skončila, tak jsem mluvil další vstup. Vůbec jsem nevěděl, jak to vypadá ty televizní noviny. Ani jsem to, představ si, já jsem to ani pak neviděl. Nikdy. Ale jako moderoval jsem z Londýna u příležitosti pohřbu princezny Diany televizní noviny. To byl 97. Ano, to byl 97. No. Jo, to bylo konkrétně, myslím, ten pohřeb 6. září. No. A sledovalo to asi 2,5 miliardy diváků ve 187 státech. Ano. A ty si jel prostě živé. Já jsem jel živě. No. Tyjo, živé vstupy. Ale to bylo dobrý, protože vedle mě brebentili těma cizíma jazykama. Aha. Já jsem se musel soustředit tak, abych tu kameru neviděl jsem se. To bylo dobrý. Já si třeba vzpomínám, jak jsem měl živáky do TV Metropol z Václaváků v den, kdy zemřel Václav Havel. A to bylo pro mě emotivní a jako velká zkušenost. To já si nepamatuju. No a to já jsem měl živě do TV Metropol a... Proto... Ty jsi dělal ty živý vstupy z toho, z té motorky, že jo? Ano. Já jsem byl takzvaný skútrář, to znamená, že jsem se velmi rychle dokázal přemístit z místa na místo a dělal jsem živáky pro TV Metropol. Nicméně, jak říkám, to bylo emotivní vlastně, to, co se dělo tehdy, když zemřel Václav Havel, tak proto jsem si říkal, že jak moc emotivní musel být vlastně pohřeb princezny Diany pro tebe. Jako. No ale jako ten stres, jo, ten stres je motivující, to je pravda, že to bylo stejné jako s tou reportáží z té stávky, že jo, z toho Paríže, tak když je člověk jako v takovým emočním nějakým jako v tom napětí, tak z něj vyleze i to, o čem neví. V roce 2013 bratr Diany Charles nabídl ten její dům k pronájmu a noc stála přes 700 tisíc korun. To mě docela zaujalo, tak jsem si to jenom tak jako poznačil a dokonce se tam člověk mohl ubytovat přes Airbnb. Normálně nabízeli na Airbnb, to je neuvěřitelné. A k tomu, pozor, si mohl přiobjednat transfer vrtulníkem, služby pianisty, kuchaře a ohňostroj. Ale že ty jsi tam byl. Já jsem tam nebyl, já to nemám. Já jsem si to zaplatil, když o tom tak vypadá. Jenom mě to zaujalo, jakože to je teda docela jako zajímavá informace. Tím bych možná uzavřel princeznu Dianu a tvou velkou zkušenost. Jedna asi z největších nebo možná nejsilnější zážitek, jak jsi říkal. Určitě ano. No. Co se týče televizní jako praxe. Ano, nebo? Ano. Po té stáži se dělo co? No tak to jsem ještě byl v České televizi, moderoval jsem prostě to, skončilo to, nastoupila bývalá ČT2, protože jsme byli bývalí ČT2 a šéfredaktor pan Studenovský říkal, Martin, já mám pro vás dobré místo v Brně. Říkal, jaký Brno, jste z Moravy, tak dobře, a já bydlím až u slovenských hranic, jako pořád, já jsem moravský Slovák, tak jako co já v Brně, jako. No, tak jsem říkal, tady tě nikdo nechce, člověče, po roce moderování, tady tě nikdo nechce. A najednou za půl hodiny telefon od Honzy Martinka, který byl vedoucí vydání a reportér Havlův, prostě hlavní reportér jako v federální televizi, který šel nenápadně do Novy jako vedoucí vydání. Honza Martinek je excelentní kytarista Žlutého psa, mimochodem. A teď říkal, ty jako pojď sem, jako my nemáme tady moderátora žádnýho, tady akorát nějaký Merunka a ty další prostě. Říkám, no já jdu, ona jak to udělá? Říkám, to nechá na mě. Tak jsem šel, říkám, pane Studenovský, máte pravdu, tady mě nikdo nechce, podepište mi to. Já jdu z rodinných důvodů domů, Studenovský podepsal. Aha. Já jsem šel do Novy a šéfredaktor Vávra říká, kdy můžete nastoupit? Já jsem říkal, no zítra, jak to uděláte? Já říkám, já už jsem to udělal. Tak jsem to podepsal. Aha. No a vím potom, že ředitel České televize Maté potom Studenovského docela sprdnul, protože tam taková rivalita, že odchází z té České do nějaké Novy, tam prostě to nebylo. Já jsem ho takhle přelstil, ale on je zase vyhazoval, že jo, tak já nepociťuju nic, že bych udělal něco špatně. Hele, a tam tě chtěl přímo Vladimír Železný, nebo? Ne, to vůbec ještě? Ne, Železný to nějak asi nechával na Vávrovi, jasně. Na Janu Vávrovi a to bylo zpravodajství a prostě jsem tam nějak udělal nějakou zkušební řeč nebo takový moderování do stěny
Alšově náměstí v Unimo Buňkách se to připravovalo a říkali, jo, dobrý. Super, tak tomu se dostaneme a tím pádem takovou tu část, co se týče Vladimíra Železného, bychom mohli dát pro VIP komunitu na herohero.co/Robin Sobek, protože mě zajímají ty podrobnosti. Já dokonce vím, že vy jste se přednedávnem viděli teď, mimo jiné s Vladimírem Železným ke 30 letům TV Nova, vlastně, že jo, byla velká oslava, byl večírek. Takže mě zajímají zákulisní novinky, jo. Protože já toho člověka, že ti do toho skáču, znám v podstatě fakt jako toho chlapíka s takovým tím přísným pohledem přes ty brýle, z pořadu Volejte řediteli, myslím to bylo, že jo? Ano, řeknu ti první moji zásadu. Dobře. Já nikdy nebudu vynášet nějaké negativní věci. Já nechci negativní. Já vím, ne, ale vůbec nějaký takový. Perličky. Já bych to jenom, no ono je to takhle na hraně ty perličky, protože já ti něco řeknu. Ono jako hodně kolegů, kteří se cítili jako, že mají navíc na nově a chtěli něco a tak dál, tak potom odešli a napsali knihu, jak to bylo všecko blbý. A já to odsuzuju, jo? Nebudu jmenovat, kdo to byl. Vidíš, a to jsem se chtěl zeptat, kdo to vlastně byl, protože já jsem o té knize nikdy neslyšel. To jako nikoho taky nezajímalo, ty knihy, že jo, těch lidí. Oni si mysleli, ti reportéři, kteří odešli, že jsou strašně slavní, jenomže sláva trvá pak 2 dny a pak nazdar. A já jsem si říkal, tohle to nikdy nebudu dělat, ani když to bylo dřív za totality. Protože prostě ta instituce mě živila. Jo, docela dobře a já jsem mohl dobrovolně odejít kdykoliv. Ani teď, když jsem odešel z konzervatoře ze školy na základě určitých negativních pocitů, jasně. Ani teď nebudu nic špatného říkat, protože ta instituce mě živila, já jsem tam byl dobrovolně a taky jsem dobrovolně odešel. A odbočím, já jsem vždycky buď dobrovolně odešel, anebo to zkrachovalo, jo, třeba Metropol zkrachoval, Metropol 2 zkrachoval, TV3 zkrachovala, Z1 zkrachovala. Ano. Kam jsem nastoupil, to zkrachovalo. A doma se na mě manželka tak dívá, potom říká, hele, nechceš jít do ČEZu? Já doufám, že mi neskrachuje pořád, jo, tím, že jsi přišel. A já jenom... Když jsem přišel, to zkrachovalo. Dobře, no a tak mi aspoň řekni, jestli byl přísný třeba Vladimír Železný na vás v té televizi. No, víš, že jsi uměl třeba zařvat na někoho, nebo... Ne, tak tam se to řídilo naprosto jednou věcí, tam prostě byl rating, tam nejprve to byl rating, jako to hlavní, pak se přešlo na share, že jo, teď je důležitý share, protože je více jako televizí, více prostě těch výstupů a jako tam byly úplně jasná čísla. A představ si, že třeba my jsme seděli jako na poradě a teď si říkal, tak včerejší sledovanost, film Trhala fialky dynamitem, mělo 75%. Ježíši, když má dneska někdo 5 nebo 6, tak je rád. No jasně. A říkají, ježišmarja, teď se na to ani nikdo nedívá, my se na to nedíváme, ani naši známí se nedívají. A Vávra říká, ani známí se na to nedívají, protože my jsme někde jinde, ale věřte mi, že to je tak. Takže to je to vědomí, že prostě ne to, co se ti líbí, ale to, že to děláš pro lidi a že to není nic špatného, to, co ty produkuješ, pokud to produkuješ profesionálně. Takže to byla první zkušenost a to tam prostě platilo a to ten Železný prostě držel. Potom samozřejmě nastaly nějaké věci, kterým jsme nerozuměli, o tom je zbytečné se bavit po těch 5 letech, jako jak byly smlouvy s tou americkou společností a tak dál, to jako je zbytečné rozebírat. Ale samozřejmě, že se z toho všichni poučili. Ale jako co si na tom cením, tak ještě před měsícem byla oslava 30 let a to jsme byli jenom my ze zpravodajství. A tam se zešli všichni i ty znesvářené strany, že jo, Vávra Železný. A nikdo si, jako smazalo se to a žádná taková nějaká rivalita tam samozřejmě byla všechno. Ale pozvali všechny, a ne, že ty sem nesmíš, že tak na v jiných institucích veřejnoprávních to pořád bohužel takhle existuje, že prostě někdo je vyloučený už předem a tak dál. A bylo to velmi, bylo to strašně fajn, strašně příjemné. Totež bylo teď v Obecním domě, kde bylo 30 let, jako v grandiozní oslava, jako velká dobře, ale zase se všichni sešli a samozřejmě jsme byli jiní lidi, jo, naprosto jiní lidi. Já můžu říct o panu Železném, dělal svoji práci a dělali dobře. No tak určitě, jako, tak ty výsledky jako mluvili za všechno. Jinak by to nefungovalo a to je všechno, můžeme mít proti němu, já nevím, co chceme, ale prostě šlo o ten biznis. Musím říct, že teďka on se samozřejmě dal do vína, jako on do toho vína zabředl pozdě. Já mezi vínem vyrůstám, bydlím mezi vinicemi v Jihomoravském kraji. Jasně. Ve Francii jsem pozval, co to je každodenně víno na náš stůl. Docela se tím zabývám ampelograficky, historicky, napsal jsem spoustu článků do vinařských časopisů, skoro 100. Takže vím o historiích a o tom všem a je těžko se s panem Železným bavit, protože on si myslí, že to ví líp. Nevím proč teda, jo.
Ale jako rád bych se s ním ještě setkal a vysvětlil mu, že prostě apelační systém nevznikl v roce 1855 na základě klasifikace Bordeaux, ale na základě vymícení filoxery a roubování na americké podnože, pane Železný. Tohle to by. Jo, a tyhle ty věci mě zajímají, jo? Jako o tom vinařství. Jak víno má chutnat, je jednoduché. Pan profesor Wilhelm Krauss říkal, mám rád víno, které mi chutná, chutná mi to, na které mám chuť, 0,1 binární záležitost, tečka. Mm-hmm. Tak, no ale to jsem odbočil. To si odbočil a k tomu vínu bych se chtěl ještě dostat. Dobře, no tak kam se tak trošku poděl, pan Vladimír Železný si vlastně naznačil. No, já musím říct, já sklidně zpropaguju to, že předevčírem, což je myslím 15. března, znovu otevřel hotel Tanzberg, blízko Mikulova, on ho dal nějak do nájmu a se svojí ženou s Konstancí nebyli spokojeni, jak to tam vedou, takže ho znovu otevřeli, což je velmi záslužné, protože jako tu kulturu vína je třeba uchovávat. Mm-hmm. A byl jsem na několika výstavách jeho fotografií a musím říct, že excelentní fotograf, zejména z Jeruzaléma, jako to zednářku a tady tu tematiku, a že opravdu to stojí za zhlédnutí, takže jako to bych doporučoval, pokud se někdy proklikáte tady k tomu. Mm. No a samozřejmě je to člověk, který je poznamenán tím, což jsou poznamenáni velcí jako lidé, kteří šéfují, protože když jste generální ředitel něčeho, tak vám samozřejmě vaše okolí říká, že to je geniální nápad, to je výborný nápad a to je dobře. Já jsem byl v tom nutně nejmenším, jsem měl pod sebou 15 lidí mezi jenom tebe, takže vlastně taky jsem říkal, nesmíš podlehnout tomu, když ti přijde někdo lichotit, jo? Protože jako, já bych ten úvazek, já ho nedám tobě, tu žurnalistiku, já to dám někomu jinému. Aha. Jako, rozumíš, taky jsem říkal, hele, kolik ti mám dát hodin týdně, 4 nebo 6, jo, tak ten mě nelichotí, tomu dám ty. Jo, a to jsem se snažil. To je sice jako to úplně minimum, ale já se nedivím tomu, že když člověk udělá tu televizi, udělá všechno, tak potom podléhá tady těm vlivům. No, rozumím. A je to nebezpečné, člověk si to musí, ta zpětná vazba tam musí existovat, no. A podlehl jsi třeba ty vlivům slávy? Vlezlo ti to do hlavy? No, jako... Já nevím, jak se s tím vyrovnat, protože napřed jsem říkal, ježišmar, já přece nejsem slavný, a lidi psali tehdy, když to začínalo, žádosti o autogram, a já jsem na to odpovídal, já nejsem vůbec známý a nedal jsem, a hrál jsem si na skromnost, jo. Protože já nejsem přece vůbec známý. Počkej, ale ty jsi hrál na skromnost. No, jako teď to vidím tak. Já jsem si myslel, že jsem skromný. Tady já prostě, ta skromnost je nejhorší forma ješitnosti, je takový citát. Mm-hmm. Což je pravda, já jsem si to neuvědomoval. Já jsem říkal, já nejsem přece známý a těm lidem jsem ten autogram neposlal a odepsal jsem, že přece nejsem známý. Čili jsem v jejich očích vypadal jako ješitný nafoukanec, no, ale sám jsem si myslel, že jsem skromný. Takže to byl takový ten první jako ten nával a já myslím, že hodně lidí to pak si to člověk uvědomí, řekne se krady těm lidem, oni tě mají rádi, oni tě volí, tak jim to dej. A nějak mi to prostě nešlo to, že bych byl nějaký takový jako známý, ale musím říct, že prostě ano, pak přijde doba, kdy seš známý, když lezeš každý den lidem do obyváku. Tak prostě se s tím smíř, seš známý, hotovo. Za prvé. Jo. A za druhé, ty jsi několikrát vyhrál anketu TT. 4x, no. No vidíš, do Novy si vlastně nastoupil v polovině ledna 94 a už myslím ten rok si vyhrál první anketu. No ne, to bylo tak, že já jsem po působení v roce 94 se hlasovalo za rok 93 a to jsem byl v České televizi a moderoval jsem rozšířené a já byl šestej. Jenom jako, že jsem byl v té české, tak byl šestej a vlastně až rok 95 a 4x po sobě jsem byl jako v TT jako moderátor a ten poslední po páté jsem byl druhý, protože to vyhrála i Jolana Voldánová a ona byla tehdy těhotná, takže o pár hlasů, takže si myslím, že kvůli tomu mateřství lidi dali Jolanu zdravím. Nevím, ale už jako samozřejmě každý má svůj vrchol boom a prostě pak už jsou jiný trendy a tak. Tak proto jsem se ptal i na tu slávu mimochodem, protože ta anketa mluví za všechno a podle mě každý člověk trochu sám sobě nebo v hlavě minimálně musí bojovat s tou slávou v uvozovkách. Jenomže nevíš, jak se k tomu má postavit. Jo. Jsou dvojí lidi, já někam doteď, jo, někam přijdu a já prostě dělám tohle, to, že říkám aha, protože kolikrát jsem si říkal, že jsem někde vítaný kvůli tomu a najednou prostě jsem byl aha, jako si myslí, jako. A pak jsem přišel a myslel jsem, že jsem nevítán a
uvítali mě s otevřenou náručí. A to nikdy nevíš, jak tě lidi vnímali. Protože sám se dívám na moderátory, na herce. Hmm. A sám z nějakého důvodu, nevím proč, neznám ty lidi osobně, ho nemám rád na té obrazovce a někoho mám rád. Ano. Ale nemám racionální důvod pro to. Prostě je to pocit. Jo? A s tím se člověk, jako s tím ani nelze pracovat. Jako nemůžu všem přistupovat, že jsem známý, anebo že jsem moc oblíbený, ale nemůžu přistupovat k lidem, že jsem strašně neoblíbený. Hmm. To jako člověk jako mezi tím balancuje a na každého to potom působí jinak. Přesně tak. A zanechává to dobrý nebo špatný dojem. Hmm. A já vůbec nevím, jestli ten, kde zanechám ten dobrý dojem. Odejdu a myslím si, že jsem zanechal dobrý a oni si o mě myslí, že jsem vůl, no, tak jako, a naopak. Jasně, ale je to, když jasně. To znáš. Jestli si našel tu rovinu takovou. Ne, tak jako člověk si uvědomí, že to, co dělal, tak asi tu práci dělal dobře. Mm. Protože já jsem pracoval s textem, nakonec teď jsem taky pracoval jako, jako češtinář. Mm. Odvinulo se to, že jsem prostě hodně psal ty články a tak dále. A ještě doteď píšu do časopisu, teda jako ne na internet. No a nějak jsem to zhodnotil, že mě ta cesta navedla na to, že něco umím, a ne jenom tak, že člověk něco vykřikne a nevím, jako, ale je to skutečně, nedá se na to nějaký model, na to chování. Každopádně jsi řekl, že jsi byl uvolněnější než v České televizi, že z tebe spadl stín Kavčí hor. Já vysvětlím systém, jaký byl na těch Kavčích hor. Jo. Já jsem natočil reportáž a šel jsem do Velína, tam byl Velín. Ano. Ve Velíně řekli, jdi natočit zvuk tam a tam. Šel jsem 3 poschodí dolů a tam jsem natočil zvuk. Pak jsem musel zpátky do Velína, a kde řekli, jo, máš tu a tu střižnu, tak jsem zase šel 3 patra do střižny. V té střižně jsem si vzpomněl, já bych potřeboval ještě namluvit tady kousek. No jo, no a to už se zavře, tak jsem musel do Velína, znovu do zvukovi, pak jsem se vrátil a už mě nedali k tomu samému střihačovi, už mě dali jinak. A to byl prostě šílený systém. A teď najednou, a navíc to, jako to studio bylo dole, prostě někde v tom suterénu, a zaklopli se dveře prostě. A teď jsem přišel do Novy a tam byla budka, tam byl mikrofon, ta byla střižná, já jsem si to namluvil, když jsem něco splet, namluvil znova. Nebyl tam Velín, nebylo tam x pracovníků navíc, byl tam jeden člověk, který natočil zvuk střih, s ním jsem to ustříhal tak, jak se to dělá teďka. Jo? A pak přišel člověk do toho newsroomu, za ním se pracovalo, člověk takhle mluvil se všema a najednou se jenom obrátil a mluvil divákům. Naprosto přirozeně, nešel někde do sklepa svázený. A v tom byl strašně velký rozdíl, jako opravdu velký. A je pravda, že jste tam tehdy zakopávali ohromady písku a pytle s cementem? No ano, protože Měšťanská beseda se dokončovala, takže první se vysílalo, myslím, z prvního nebo z druhého patra a než jsme se tam doškobrtali z těch střežen, tak tam ještě jako kolečka a to se jako asi měsíce tam ještě dokončovali práce. No. A ty jsi vlastně říkal, že jste vysílali do zdi v Unimobuňce na Alšově nábřeží. Ano, ano, to bylo prostě, protože Měšťanská beseda nebyla spravená ještě, to jako vlastně původní od roku 53, jako Československé televize budova, tak jsme to všechno zkoušeli tam, vysílali jsme takzvaně do zdi, točili jsme reportáže, dělali se obrázky na archiv, takže když chce někdo založit televizi, nebo, tak musí rok předtím normálně pracovat, nevrací se mu ty peníze, musí investovat, musí natočit archivy. Nova měla problém, že neměla archivy. Česká, tam člověk udělal reportáž a nemusel ani nějaký, a prostě šel do archivu, podložil ilustrační záběry. Na Nova to neměla, Nova to měla všechno to musela natočit, že jo. Co se týče parťaček, tam byla Martina Kociánová a Jitka Obzinová, že jo? Vy jste moderovali ve dvojici. Já jsem první moderoval s Janou Lechtovou. Aha. To už nikdo neví, kdo je to. Ne. No, ta byla Jana Lechtová. To byla herečka, Stáňa Vanatovičová byla taky herečka, co byla se Zbyňkem. No a pak se přišlo na to, že prostě ten herecký projev je úplně někdo jiný. Protože herec a moderátor, to je podstatný rozdíl. Málo který herec je dobrý moderátor, což je vidět na těch hercích, kteří jsou dobrými moderátory, ale nemůže to dělat každý. A protože ten herec hraje nějakou roli někoho. A teďka on má být sám sebou. A je strašně těžké to řemeslo herecké opustit a být sám sebou. Já naprosto souhlasím. Jo. A je to tak? A na těch mluvím teda o zpravodajství. Jo. Když někdo dělá průvod po hradech, zámcích, tak to je úplně něco jiného. Ale to zpravodajství, o to jde. Takže ten herec většinou je špatný moderátor zpravodajství. A moderátor, který umí mluvit, tak zase je asi špatný herec, což asi jsem já, pokud bych hrál, nikdy jsem nehrál. Mě zajímá, jak ses vlastně ty dostal jako seriózní moderátor k zábavné tvorbě? To bylo tak, že
Pan Ivan Ressler, šéf zábavy, jednou přišel a říkal, ale my budeme točit takovýho, jako vy jste sportovec, máte fakultu tělesné výchovy a sportu. Říkám, no mám. A já, moje odpověď vždycky byla, no ale na filozofické fakultě o nás říkali, že my z toho mozku máme stočený švihadlo, tak jako já nevím. To je dobrá hláška. My jsme chodili, ale to bylo úžasný na vysoké škole. Tyršův dům, co mají Sokoly, tam byla fakulta. Mm-hmm. A my jsme přes Kampu a Karlův most chodili na filozofickou fakultu. Aha. Na češtinu. To byla nádherná procházka, jako to byly léta, pět let prostě studií nádherný. No to je jako mimochodem. No a jak máme takový český bodyguard, to je taková sportovní soutěž. No tak jsem začal moderovat českého bodyguarda, což se vždycky někam vyjelo. A teď se točilo nějaký takový soutěže, jako srandovní a tak dále. A dokonce jednou jsme byli i v Řecku to točit. Mm-hmm. Takový. Takže tak jsem se k tomu dostal a potom jsem řekl, hele, on to dělá dobře. No tak jsem potom Maxi Risk moderoval, pak nějaký čtveráky, pak jsem první čtyři tutovky live, jako a tyhle ty věci. Takže tak jsem se k tomu nějak dostal, no to byla taková doba. Tak pojďme k tomu, co děláš dneska, vlastně krom toho, že pobíráš solidní důchod, předpokládám, a nic dělat nemusíš. Takhle ty pocity se v člověku střídají, když je... Samozřejmě jsem měl ten hnací motor, že musím něco dokázat, proto jsem se snažil dostat do Francie, jo? Proto jsem se snažil dostat potom do televize, do české televize, snažil jsem se dělat spoustu věcí. Na kole mám asi 5-7 tisíc kilometrů doteď najetých jako ročně a jezdím ty závody, teďka už jenom ty silniční etap Tour de France, takže člověk furt je nějaký hnaný, ale ten pocit ambicí už vymizel, a vystýdal to jako pocit užitečnosti. Já chci být užitečný. A je úplně jedno, jestli jsem užitečný tady v práci někde, anebo jestli jsem užitečný doma. A to je ten nejdůležitější pocit, který jako já mám. Když mi někdo dá nabídku, tak jako, a budu někomu užitečný, tak ano. A ty, třeba ty odměny, ty finance, to se potom projeví logicky. Nesmí prvoplánovně teď jít člověk za penězi. To je blbost. Já spoustu věcí třeba o tom víně, to jako dělám nezištně jako spoustu jiných. Já jsem 8 let dělal prezidenta Českomoravského biliárového svazu. Jo, to znamená svazu. Ne. A jako nebral jsem ani korunu. Pavel Halámka, můj místopředseda a guru biliáru, u nás to může dosvědčit. A ono se to vrací potom někde nějak jako jinak. Takže ten pocit být užitečný je i doma. Prostě i doma jsem užitečný. Ale teď budeš, a to málo kdo ví, užitečný v divadelní sféře, protože se chystá Severní strana. Jo, počkej, no tak to jsme neměli co dělat. A já jsem pořád říkal, jako furt jsem si tak psal vždycky a říkám, naše geopolitické směřování na východ a na západ je prostě, je jako pryč, pojďme na sever. Já zakládám sem severa, tak zakládám Severní stranu a zlevním vám byty o 40%. Severní strana přece nebude stavět byty stopením. A Severní strana bude mít dokonce svou hymnu, Severní vítr. No, tak ne, to jsem odmítl, ale pak jsem našel, já jsem strašně jako čtenář Karla Čapka a on napsal jeden cestopis Cesta na sever a Olga Šajnflugová mu tam psala básničky. Strašný básničky, jako patetický. No a jedna se jmenuje Severní mis, jo. A já jsem říkal, to by mohla být náš text, tak jsem to kamarádovi jako hudebníkovi říkal, hele, s hudebními Severní mis, od paní Čapko, Šajnflugové, to bude naše hymna. A on jako se nad tím bádal, pak mi odepsal, ty vole, to by nezhudebnil ani myšík. Ale je to legrace, protože já jsem si vymyslel, kdo bude mít teplotu, bude vyloučen ze strany, jo. Jediný domácí mazlíček bude lední medvěd, zničíme řepku a vysázíme lišejníkové plantáže. A prostě tyhle ty populistické gesta, a ty jsi mi první řekl, ty jsi se tomu první tehdy asi před 2 lety nesmál. Ano. A čuměl jsi na mě, teda promiň. A řekl si, ty vole, víš, kolik lidí by tě volilo. Jsem říkal, aha. Je to tak? Takže jsme napsali s Jindřičkou Mendozovou scénář, Severní strana, kde prostě se jedná o zamindrákovaného pisálka komunálních, jako, o komunálních jako politicích, který chce a po hospodách vypráví o Severní straně, a pak přijde jeho kámoš, který to dotáhl už dá, a říká, hele, tak
udělej meeting. A on ho udělá a ty volby vyhraje jako severní strana. A teď minister podsvětí a nekalých praktik František Mrázek. In memoriam. Jo, třeba. A prostě musíš mít na to jméno, že minister nezdaru Petr Nečas. Jo, a tyhle ty věci jsem si jako vymyslel, mám to sepsaný. No a teď hledám režiséra a producenta, který by to zprodukoval. No. A ty tam budeš mít roli toho Severina. Já nejsem herec, já to hrát nemůžu. No, ale ty tam musíš taky být přece. Já se tam možná můžu mihnout, jo, ale jako... Hlavní hrdina se jmenuje Severin, jeho matka, která se nechala zmrazit, se jmenuje Severina, jo, a tak dále. Tak... Či a já budu hlavní postava? Ty budeš hlavní postava, protože já to být nemůžu, já nejsem herec přesvědčivý. Já si pamatuju, že když jsi mi volal, abych šel na tu konzervatoř, tak jsem řekl, Martine, jedině proto, že tam jsi ty, takže teď půjdu do té hry, jedině pokud tam budeš hrát i ty. Jo, tak můžu tam projít, no. Projdeš? No, jo, jako, jo. Dobře, pak si na to dáme kvalitní víno. Jo, mimochodem, jo. Ty jsi milovník kvalitního vína, to už jsme zmínili. Jak to začalo vlastně s tím vínem, jenom krátce, stručně, jak jsi k tomu dostal? Tak jako víno tím, že bydlím mezi vinohrady, že jo. Já jsem z Velké nad Vličkou, tam jenom Slivovica, ale jako je Blatnice, Bzenec, teď bydlím v Uherském Ostrohu, takže Polišovice, že jo. Jsem ve vinařském kraji, takže mám to pokoštováno. Otec byl zvěrolékař, takže dostával pořád od těch lidí, že jim vyléčil něco, jasně, nebo poslal, nebo neposlal na nutku a tak dále víno. Aha. A pak jsem odjel do Francie a samozřejmě to víno mám s tou Francií v podvědomí a tam jsem začal konzumovat víno jako denní nápoj, protože i v kantýně v Menze, na tom liceu, aha, 120 profesorů mimochodem a jako veliké liceum je to, a vždycky nějaký kolega tam přinesl láhev vína, že protože studenti tam neměli, a tak i tam jsem začal zjišťovat, že tam mají jiný klasifikační systém, aha, apelační, že tam mají různé jako oblasti, že Francouz nepátrá po odrůdě, protože když pije červené vína z Burgundska, tak je jasné, že to je Pinot Noir, když pije Châteauneuf du Pape, tak je jasné, že to je z jedné z těch 13 odrůd, které, aha, jsou tam povolené. Jiné je Bandol, jiné je Provence, jiné je Bordeaux, Valsasku, to je úplně jinak. Tak jsem se o tom začal pídit a výhoda, kterou mám, tak mám francouzskou literaturu. Ne internet a Wikipedii, ale já mám francouzské knížky o historii vína, z těch si překládám a to tady nikdo nemá. Hmm. Tam je strašně zajímavá třeba odrůdová synonymita. A pak na tom základě jsem ze Swiss Tourism se Švýcarama jezdil do Švýcarska, tam jsem byl 15krát a pokaždé jsem navštívil nějakou jinou vinici, nějaký jiný kanton. Takže paradoxně mám sjeté víc vinařské Švýcarsko než Francii. Hmm. A kdybych se tě třeba jako laik zeptal, jak poznat kvalitní víno, tak je to asi těžká odpověď na takovou otázku. Já už jsem odpověděl, jak říkal guru pan Kraus, protože jasně, jako já řeknu jenom jednu věc, pokud mám kvalitní víno, jo, a teďka ho piju s člověkem, kterému nechutná, nepropil se do těch vyšších, no, jasně, tak ti to víno, byť to stojí 50 tisíc, jako Romané Conti z Burgundska, to je láhev víně za 50, nebo Chateau Petrus, tak s blbcem ti dobré víno nechutná. Ale když... A tak s blbcem ti nechutná nic, jako, jo? No, jasně, nebo si řekl. Ale když si vezmeš nějaký příležitost, večer, člověka, který máš rád, a koupíš nějaký víno levný, tak ti chutná, jo? Takže je strašně jako po cestě takhle se o tom bavit, jo? Je třeba poznat ten kraj, a pokud tady mi někdo přiveze třeba Vinho Verde z Portugalska, tak to je, neprošlo tím druhým kvašením, tak to je prostě břečka. Ale když ho ochutnám tam, tak prostě si zapamatuju to víno té chuti a mám ho rád, protože v tom kraji jsem ho pil a připomíná mi to tu příhodu. Dobře, no tak mě jako pivaři aspoň vysvětli, proč se dělá tohleto, že si to vždycky takhle zašploucháš, podíváš se proti světlu a pak každý vypadá jako odborník, jak tomu rozumí, napije se a... Když je víno, které má hodně tříslovin, jako například víno z Bandol, což je jich Provence, anebo Bordeaux, anebo prostě dobré premie, nebo nějaký jako z Burgundska, tak má hodně tříslovin a musí se a je zavřené v té lahvi, jo? Jako kdyby jsi byl v kopce. Jasně. Bez světla zavřený a teď musí se provzdušnit, proto se s tím dělá tohleto, aby se provzdušnilo, aby pustilo aroma, jo, takže no, oči napřed se podíváš, jestli čím starší víno, tím víc dohněda, že jo, a tím viskozita na té sklince, proto se to dělá. A pak jako čich a potom je chuť, kde prostě a to doznění, že tady to. Takže to je celé tak, kdy si to vychutnáš. Ale poradím ti, jak i ty neznalec, poradím ti, jak zapůsobit při degustaci, jo? Prosím tě, vem si skleničku. Ano. A teď jako dělej tohleto, podívej se takhle, nakloň to, jestli to má prostě tu viskozitu tam na to, jestli to má to. Ochutnej,
poválej, polkni a potom všichni se budou zvědaví na to, co řekneš a já ti řeknu slovo, který řekneš a nic neskazíš. Napiješ se a řekneš, překvapivé. A budeš za znalce. A je to... Protože kdybych řekl zajímavé, tak to je vlastně špatně. No jako špatně, třeba řekneš dobrý a ono je to blbý. A řekneš, no to je blbý a ono je to dobrý, to nepoznáš. Jo. Řekni překvapivé. Tyjo, super. Super, to je rada na zlato. No a od vína pojďme ke sportu, protože na mě před nedávnem na YouTube vyskočil jakýsi karpatský pedál. Takže no, jeden ze závodů. Jeden ze závodů, takže jak často šlapeš vlastně do pedálu? Já jsem vystudovaný atlet, takže jsem skákal jako do dálky. Do té doby, než jsem odjel do Francie, vedl jsem atletický oddíl, byl jsem trenér a závodil jsem. Což se projevilo teď na mém kyčli a 17. června jdu na totálně endoprotézu, protože je to moje pravá odrazová noha, já jsem skákal do dálky. A čím člověk starší, tím potřeboval víc odrazů denně dělat. A takže to na mě zanechalo stopy, no a potom jako na klouby je dobrý jezdit na kole, takže já mám krátký vlákna, já nejsem vytrvalec, protože já jsem měl dobrou skok dálky, 50, 60, 100 a pak už jako ty delší tratě ne. A takže jsem začal jezdit na kole, no a samozřejmě silnička to, horský kolo, jezdil jsem kolo pro život, svého času 15 závodů ročně, takže jako, a teď včera jsem třeba byl na kole na Karlštejně s Modřem. A ty jsi zmínil, kolik kilometrů najedeš vlastně? No, 5 až 7 tisíc, no, ročně samozřejmě. A to není moc, jako minimum, abych byl dobrý, je takový 10. No dobře, ale za den, když si vyjedeš a ujdeš třeba 100 kilometrů, tak to je strašně 100, moc, ne? No, jako 100 ne, 100 je moc, to jezdím na Malorce na silničce, když jedeme, vždycky jedeme s kamarádem, jedu na podzime na jaře na Malorku, tam máme silničky a tam není vůbec co dělat, takže tu stovku třeba najdem. Ale tady je tak kolem 60 kilometrů, každý druhý den, každý třetí den, jo. No tak k tomu akorát můžu dodat, že 10. února jsi měl 68, jako klobou dolů. Fakt jo. Nebo ne? No ale zajímavý bylo, že před třemi lety, jsem viděl jako casting, jo, nějaký hledáme herce hovořící francouzsky do malé role. Kolem 40, jo, to byla nějaká, ale byl to Warner Brothers, nějaký jako Hollywood. Já jsem se normálně natočil, řekl jsem něco francouzsky, jo, a přišel jsem a oni mi tu roli dali, já jsem podepsal smlouvu, jednu větu jsem měl říct, pane, čím vám posloužím jako číšník, monsieur, puis-je servir, to bylo celá, pane, čím vám posloužím. A to jsem řekl asi 35krát a až jsem to teda podepsal, tak jsem řekl, ale jako mě o 25 let víc, vy jste hledali 40 lety, jo. Řekl, aha, no ale tak to nevadí. Takže ještě trošku jsem jako klamal tělem, jo, tak je. Ale ten film tady nešel. Já jsem prostě někde v Hollywoodu známý a tady ne. No, tak jako. Ale byl jsem jediný, který se přihlásil a mluvil francouzsky, jo, takže jako proto mě tam vzali do toho okay. filmu. No tak ještě nějakou malou ukázku francouzského jazyka si dáme na Hero Hero, abychom tam měli bonus. A co popřát, Martine, já ti to šlape nejenom na kole, ale i v životě a moc děkuju, že jsi přišel. Tak já ti děkuju za pozvání. Bylo to příjemné popovídání a možná se ještě někdy potkáme pracovně. Třeba no tak doufám, minimálně ve hře Severní vítr, ne? Na Severní ne, počkej, to není Severní strana, já už jsem s toho udělal Severní vítr. Já už jsem ti na to skočil. Jak jsem starý, tak už zapomínám, víš, jako, promiň. Já nebudu, ne, jako já bych jenom šel, prosím vás, jestli bych jako třeba udělal happening, tak nás volte, protože třeba, ale musíte mít příjmení na to, jo, třeba já bych měl pana Babicu jako ministra porno gastronomie, ale musel by se nějak přejmenovat třeba na Ski Babica, protože má půjčovnu, že jo, anebo kdyby ty taky nejse, musel by si jako Robin Kalex Sobek, jo, třeba. Aha. Jo, nějaký prostě severní prvek do toho jména se musí dát, jo, abys mohl být členem. No tak to je výzva pro všechny, kdo se nějak takhle jmenují, jo. Měj se krásně. Děkuju. Ahoj.